jsem nadějný student. Hrozně rád bych se něco dozvěděl o kryptografii. A máme tady učebnici. To by mohl být skvělý zdroj nových informací. Ale bohužel zrovna neoplývám financemi. Kdyby tak jen byl nějaký způsob, jak si pomoci k penězům. Nadějný student informatiky bez peněz, zvláštní. Studente, měl bych tady v rámci naší promoční akce takovou velmi zajímavou nabídku. Skutečně? Pro studenty jako dělal. Dáme ti 700 korun, ale je to speciální promoční nabídka. Podepíšeš tuto směnku na 500 korun. Já za několik měsíců přijdu a vrátíš mi 500 korun. Až po podpisu. Ale to je nějaké divné, není v tom nějaký háček? Je to promoční nabídka. Samozřejmě bychom s tím rádi spojili nějakou reklamu, ale jinak 200 korun je tvých. No, já nevím, no zní to výhodně, tak já do toho asi já jdu. Myslím, že jiné než výhodné to není. Děkuju. Sedláč Vladimír, děkuji. A ty peníze teda prosím. Bylo mi potěšení, jo, 700, jo. Užijte si je ve zdraví. Těšilo mě. Děkuju, naschledanou. No, výborně. Tak, to tady necháme. A můžeme studovat. Vypadá to na skvělou knížku. Chvilku to bude trvat možná. Studente, přišel tvůj čas. Už tak brzo? Byl bych rád, abys mi splatil 12 600 korun. Cože? Ale ne, to je divný. Na takovéhle částce jsme se nedomlouvali. Čtu správně. Je to tvůj podpis? No to je, ale částka 12 600 je... No to tam nebylo předtím. A bylo nebylo. Směnka 12 600, Vladimír Sedláček, podpis. No, ale... No můžeme s tím k soudu samozřejmě jako... No to je teda smlouva za všechny prachy. Ne, za 12 600. Vidím, že evidentně u sebe ty peníze nemáš. Přijdu si zítra, každý den zpoždění 22% úrok. No, tak to je teda radost. Dlouho jsem tvrdě pracoval na brigádách. Veškeré dluhy jsou splacené. No, ale snad to přece jen stálo za to. V téhle skvělé knížce jsem zjistil spoustu věcí. Píšou tady něco o digitálních podpisech. A digitální podpisy jsou skvělé v tom, že závisí na té zprávě, která je podepisovaná. A nikdo bez znalosti tajného klíče nemůže tento podpis učinit. A myslím, že to je skvělá metoda. A kdyby se někdy v budoucnu ještě náhodou naskytla příležitost třeba něco podepsat, tak teď už jedině digitálně. Studente, vidím, že váháš. Byla by tady stále promoční, velmi zajímavá nabídka. Už zase? Ale tentokrát bych teda navrhoval... 700. Splatíš 500. To mi něco připomíná. Ale dobře. Ale výhodné nabídky se sice nevidí často, ale občas se objeví. Někdo má štěstí. No, to teda. Ale tentokrát... Já do toho teda půjdu. No, ale rád to slyším. To pero si můžete schovat, to už není moderní, teďka se používají elektronické podpisy. Já tady na to mám přístroj, tím to elektronicky podepíšu. To se tak teďka dělá, aby to bylo bezpečné. To je teďka v módě, ten nový. To je to, co mi vedoucí dával ráno v práci, nic mi k tomu nestačí říct. Jo, to je stejný, no. Tak můžete si to zkontrolovat. Tak to cvičně podepíš, že to zkontroluji. Podepisuji. Podepsáno. Vladimír Sedláček, no. No dobrá, no. A ty peníze teda? No, váha mírně, je to nová transakce. Děkuju, ale... děkuju. A já se ozvu. To doufám.
Spousta dobrých věcí tady. Ten podpis nesedí. Divný. Přečtem si ještě něco o digitálních podpisech, teda dále. Digitální podpisy, které jsou dnes často založeny na eliptických křivkách, jsou velmi užitečným nástrojem. V praxi se provádí pomocí elektronických zařízení. Na rozdíl od ručních podpisů jsou přímo závislé na správě. Takže pokud je správa změněna, podpis není správně ověřen. Je ale velmi důležité, aby tajný klíč podepisovatele skutečně zůstal tajný. Jinak může tento podpis realizovat kdokoliv se znalostí tajného klíče. No, tak už víme, jak to funguje. Ten podpis asi nesedí. Tentokrát to vyjde. Studenty, až je mi to vůči zaměstnavateli trapné. Vrať mi 500 korun. Jestli si neuděl oslovu. To mě mrzí. No, mě taky. Ani nevíš, jak. Mě zbylo 200 korun. Já jsem bohatý. Co s tím udělám? Mohli bychom... Už vím. Uspořádám večírek pro všechny kolegy studenty. Za tolik peněz. A no, když už teď umím digitálně podepisovat, tak bych toho rovnou mohl využít. A tak aby to bylo osobní, tak zkusím pozvat každého z nich zvlášť. Milý Alfrede, přijď na spontánní večírek. Začínám podepisovat. Podepsáno. Další. Milý Bořivoji, přijď také na spontánní večírek. Začínám podepisovat. Podepsáno. Milý pane proděkane, i vy přijďte na spontánní večírek. Začínám podepisovat. Podepsáno. Teda musím říct, že mít tolik kamarádů je pěkná fuška. Ten mi zvláštně si Vladimír pozval tolik diváků na to, jak se půjčuje peníze od svého školitele. Tak si něco přečtem na relaxaci. To je nějaké nové články? Vědci z laboratoře Crocs na Fakultě informatiky Masarykovy univerzity objevili novou zranitelnost softwarových a hardwarových implementací algoritmu na digitální podpisy. V těchto případech je totiž doba, kterou trvá podepisování, přímo závislá na tajných informacích při pozorování času u dostatečně mnoha podpisů. Pak je možné pomocí sofistikovaných mřížkových technik zrekonstruovat tajný klíč. Tak to jsem rád, že si dávám pozor, nic takového se mi nemůže stát. Milý Vladimíre. Co vy tady? Došel jsi pro svých 6666 korun. Cože, ale... Ale vždyť nic takového jsme nepodepisovali. Za tuto směnku zaplatím bez protestu 6666 korun. Ale... Ověř si svůj podpis, pochopitelně. No sedí to, ale nic takového... A pokud nevěříš svému zařízení, použijme. No taky to sedí, ale... To je digitální podpis. Jak je to možné? Vždyť jsem byl tak opatrný. Není to poslední zpráva tohoto dne, Vladimír. Dlužíš mi ještě... 14 536 korun. Ale... Ověř si podpis. Chceš půjčit mé zařízení? No prosím. Posluš si. No, ale jak to? Milý Vladimíre, kdo neuchovává tajný klíč v tajnosti, ten na to jednou doplatí. Ne. Poslušte si! Vladimírovi směnky!